Krátký, krásný podvečer. Konečně se mi tady aspoň trošku udělal hezky, že něco málo vidím. Jenomže já se cítím mizerně, točí se mi hlava. A hlavně, nevím proč, jsem si nějak hrnul s pravým zápěstím. Vůbec nic nemůžu na něj chytit, strašně to boří. Jsem si nejsem vědom, že bych na něj upadl, nebo že s něco prostě udělal. Nedá se s ním vůbec jít, nedá se házet lopatou. To na prd.